Dobrý den, vítejte u naší další degustace a dnes jsme si ve Světem vína pro vás připravili domácí provenienci, podíváme se na Moravu a podíváme se na růžové víno, protože čas růžových vín rozhodně přichází. No a podíváme se na takovou zajímavost, podíváme se k jednomu z nejlepších vinařů České republiky, podíváme se do vinařství Jarka Galy, který je znám svými úžasnými bílými víny a velmi dobrými červenými. Růžové víno není to, co by dělal v nějakém velkém objemu, není to to, na co by se specializoval. A možná právě proto by vás toto víno mohlo zaujmout. Podíváme se na kivé Merlotu a Frankovky a podíváme se na krásnou ovocnou růžovku z Jižní Moravy, z Bavora. Jdeme na to. Pokud se podíváme na barvu, tak ta je krásně lososově růžová s četnými mladými odlesky. Je to vidět, že prostě růžovky v tom mladém provedení jsou velmi atraktivní už na pohled. Střední viskozita a krásná, elegantní barva. Tak pojďme společně přivonět. Krásná, čistá, intenzivní aromatika s primárně ovocnými tóny, které připomínají zralé třešně, zralé maliny, zralé jahody. A to vše se tady krásně snoubí. Lehce takový ten smetanový podtón, který k růžovým vínům může patřit, ale není nezbytný. Tady opravdu velice jen lehce a velice příjemná zemitost a mineralita. To víno působí velmi svěže, velmi mladě a já se těším, až teď společně ochutnáme. Opět krásně elegantní a svěží. V našich končinách bývá zvykem, že růžovka má lehký zbytkový cukr. Tady jsme v úplně suchém víně a přitom ty tóny toho zralého červeného bobulového ovoce, jako jsou třeba třešně, rybísa nebo maliny, tak to víno krásně zakulatí, udělají ho krásně komplexní a ta dochuť, mineralita a limetka tomu dodá příjemnou svěžest. Já myslím, že krásná růžovka, je dobře, že Jarek čas od času udělá i růžové víno. A je to rozhodně víno, které unese i nějakou pěknou kombinaci. Dokážu si představit, že tradiční krevetový koktejl by rozhodně nebyl na škodu. A myslím si, že i například losos s malinovým kuli by mohla být velice zajímavá kombinace. No a pokud by se vám nechtělo vařit, tak zkuste kombinovat malinovou makronku anebo například toast s rikotou a brusinkami. Rozhodně to nebude chyba.